V loňském srpnu zahájil svůj zkušební provoz přívoz Holka v Holešovicích. Tříměsíční zkušební doba stačila k tomu, aby tento spoj převezl 19 200 lidí. Tak byla to vlastně iniciativa hlavně městské části Praha 7, která dlouhodobě toužila vlastně po nějakém lepším spojení mezi Holešovicemi, Karlínem a Štvanicí. Přívoz Holka se v loňském roce stal druhým nejúspěšnějším přívozem v Praze. Jeho návštěvnost dala podnět k další činnosti a rozvoji Prahy, mimo jiné i v budoucích plánech na pontonovou lávku na ostrov Štvanice. Když se podařilo vyjednat finanční otázky, tak jsme řešili tu provozní stránku, vybírali jsme dopravce, ten pak následně řešil přístaviště, aby vůbec bylo kde zastavovat. No a nakonec asi zhruba po roční anabázi se všechno podařilo a loni v létě jsme vlastně ten přívoz společně spustili. Lví podíl na holešovickém přívozu má organizace ROPIT, Pražská paroplavební společnost a také Pražský magistrát. Primátorka Krnáčová loni přívoz Holka pokřtila a ani letos na zahájení nechyběla. Já nejsem moc vodním živočichem, ale Vltavu mám moc ráda. A myslím, že tento přívoz bude sloužit svému cíli stejně dobře v příštích 10 letech, jak tomu bylo i v loňském roce u zkušebního provozu. A myslím si, že je to báječný způsob dopravy, protože když je v létě teplo, tak není nic hezčího si sednout na loďku a nechat se ovývat vánkem a plout po té Vltavě. To je úplně super. A aby toho nebylo málo, přívoz Holka v blízké budoucnosti plánuje i nemalé překvapení. Napadla nás zajímavá myšlenka nabídnout lidem, kteří chtějí mít svatbu v Praze 7, odávání na vodě. Já se na to velmi těším, protože loď Holka se stala legendou mezi pražskými plavidly a je to atraktivní a luxusní netradiční místo pro krásnou svatbu s výhledem na pražské břehy a tu první plavbu budu osobně řídit. Slavnostní zahájení letošní sezóny přívozu Holka je zdárně za námi. Nerozhoduje, jste-li malý nebo velcí, už jenom návštěva tohoto místa je skutečným dobrodružstvím. Johanka Hubičková, Televize Praha.